Původně divoká zvířata lidé postupně ochočovali. Tento proces se nazývá zdomácnění neboli domestifikace. Domácí zvířata rozdělujeme do dvou skupin. Hospodářská zvířata, zvířata chované pro radost neboli domácí mazlíčci. Mezi hospodářská zvířata patří ptáci, které nazýváme drůbež a savci. Drůbeže vám nyní představíme kura domácího. Kur domácí se pěstuje pro maso a vejce. Živí se všežravě, například trávou, zrním a hmyzem. Samec kura domácího se nazývá kohout. Samice je slepice a mládě je kuře. Slepice jsou bezvadné modelky a dají se bezvadně kreslit. Tohle je vlaška koroptví. Tipnete si, jakou barvu mají její vajíčka, bílou nebo hnědou? No přece bílou. Poznáte to podle toho, co má tady za ušima. Tohle je dominant modrý. Snáší hnědé vajíčka. A neboj se. Drápale, když se pojí, jak tam je. To by nás, no, kdyby snáší takovéhle vajíčka. Snáší bílé vajíčka. Tady to vidíte. Tohle je kropenatá slepička. Snáší hnědé vajíčka. Je moje oblíbená. Moje oblíbená. Tohle je dominant hnědý. Snáší hnědé vajíčka. Víš? Tak, pojď tam. Vlášku, pojď. Tohle je dominant černý. Snáší hnědé vajíčka. Moje. Ukaž, co to máš? Moje. Slepice jsou perfektní modelky. Slepice jsou modré. Slepice jsou bezvadné modelky. Původně divoká zvířata lidé postupně ohočou. Tento proces se nazývá domácnění. Náš kamarád. Kamarád Lukáš. Ty ji nechytaj. Ty ji nechytaj. Pojď. Mám tady drápy. Jele.